V pražské Lucerně právě skončil narozeninový koncert Milana Drobného. Podívejte se, co se dělo kvůli herci Oldřichu Wiesnerovi potom. No, vám to nemůžu, jste mě taky nenechal bejt, taky mě taky nechte bejt. Chce mě bejt. Dejte se bejt. Pomoc! Pomožte mi někdo, promiň! Pomožte mi někdo! Vy mě fotěj. Prosím vás, pojďte, nefoťte ho. Já nefotím, pane, prosím vás, odsuďte se, prosím. Nemůžete ho napadat. Kdo mě fotil tam? Já vás nefotografoval. To stojí 2000 korun. Kdo mě fotil tam? Já opravdu vás nefotografoval. Tam fotografoval až tady. Viděl jste mě? Kdo? Já ne. Kdo fotografoval? Já nevím. Odkaď jste? Já vám řeknu, že se... Odkaď jste? Mě musím posadit. Odkaď jste? Z kterýho? Pro koho fotíte? Můžeme se někdo se... Pro koho fotíte? Kde jsou ty vaši kolegové tady? Prosím vás. Kde jsou mě kde fotil? Já nevím, ale... Vy jste... Pánové, prosím vás, zavolejte policii. Zavolejte policii. On mě fotil. Posun moje brýle. Zavolejme policii, prosím. Kdo má policii? Jsi mě tady. Vy jste mě fotil. Já vás nefotografoval. Jak to, že ne? Ano. Jak jenom tady? Jak je to možný, že jenom tady? Jak je to možný, že jenom tady? Na to do prdele! Tohle mě živí, nechte toho. Už to neuděláme nikdy tohle.